Nyní se nacházíme nad Jincema. Před námi vidíte vojenský prostor Brdy. Vlevo na obzoru je vysílač, což je vrchol Praha, již ve vojenském prostoru. Pod námi, přímo pod námi jsou je Čenkov, na dále jsou Jince a opět vojenský prostor Brdy, který bude v roce 2017 kompletně zbaven munice a bude otevřen veřejnosti. Vzadu, jak vidíme tu to jezírko nebo rybníček, to je v Jincích a to všechno, jak zabíráme, je vojenský prostor Brdy, o kterém se v současné době hovoří o jeho znovu otevření pro veřejnost, což přichází v úvahu v letech 2016 až 2017. Tehdy podle prohlášení vlády a ministerstva obrany bude kompletně odminován a připraven pro veřejnost. Tento pohled je z cesty z vrchu Písek, nedaleko rozcestí Komrsko-Hájovna.